Poslední etapa stavby protipovodňových opatření na povodí Třebovky, která byla zahájena v únoru v roce 2019, počítá s úpravou více jak 5-kilometrového úseku řeky. Stavební práce aktuálně probíhají od obce Třebovice přes Rybník až k České Třebové. Jedná se o kombinaci opatření. Budují se tam jednak opěrné zdi, budují se tam nábřežní zdi, budují se tam přímo protipovodňové zdi a někde se to řeší třeba jenom navýšením podezdívky oplocení. Stavební úpravy se nevyhnuly ani mostům a lávkám pro pěší, které se v obcích nacházejí. 22 lávek a mostů v Rybníku a v Třebovicích, 8 v Rybníku a 14 v Třebovicích, bylo vyhodnoceno jako, že ten profil toku tam není dostatečně kapacitní, takže se budou muset přestavět. Skutečnost, že jsou lávky a mosty bourány a nahrazovány novými, je pro některé obyvatele momentálně velmi nepříjemná. Nedostanu se k barákům a nikam se nedostanu pomalu. Všechny lávky jsou pryč a zatím přesto nikde neudělali, jako a tadyhle udělali lávku, dole udělali lávku a jinak nikde nic není. Stavba protipovodňových opatření v České Třebové probíhá v blízkosti domova pro seniory. Práce na tomto území se odehrávají z důvodu označení této lokality za nejrizikovější při možném vzniku povodní ve městě. Celkové náklady na realizaci poslední etapy projektu byly vyčísleny na 443 milionů korun. Velká většina toho je placena z programu Ministerstva zemědělství prevence před povodněmi. Čtvrtá etapa je to dotační program pro budování protipovodňových opatření. Ukončení stavebních prací je naplánováno na podzim roku 2021.